Ráno, múdrejšie večera. Přesně tak, děcka, běžte spát a pokuste se usnout. Ráno to celý prohrám. Dobře. Nevím, či zaspím. Já určitě nezaspím. Ale... Bábi, keby něco, jsem tu. Já taky. No, Marcel s Miňom určitě nič nepočuli. Mali bychom jich pozrieť, či je všetko v poriadku. Dobrú noc. Od 2. septembra na Jojke.